Tady v hongkongském klášteře Pcholing se k bitvě sešly dva klany bojových umění, Shaolin a Wudang. Oběma však jde ale o společnou věc, vyvolat zájem o tradiční čínská bojová umění. Pod dohledem jedné z největších sedících soch Buddhy na světě předvádějí své dovednosti. Shaolinská bojová umění pocházejí z dlouhé linie buddhistických tradic, zatímco Wudang je zakořeněn ve starodávné taoistické tradici. Taoismus je původní čínské náboženství. Zvládnout tyto neuvěřitelné akrobatické kousky zabere řadu let pilného procvičování. Vzpomínám si, když jsme poprvé procvičovali stojku. V každé třídě bylo 30 lidí, po dvou minutách jsme všichni naříkali. Bylo to opravdu hodně těžké, myslel jsem, že mi odpadnou ramena. Nic jsem necítil, jako by mi ani nepatřili. Nejhorší byl trénink ze začátku. Ačkoliv jsou filmy a knihy o kung fu stále populární, v dnešním světě plném technologie je jen málo jedinců, kteří jsou ochotni se přísnému tréninku oddat. Když jsme s kamarády, mám pocit, že vzdálenost mezi námi roste. Oni někdy, když se bavíme, už si není moc o čem vykládat. Líp si povyprávím s lidmi z Wudangu. Ukázka tradičních bojových umění má znovu probudit zájem veřejnosti. I dnes se najde řada lidí, kteří se tradičních zvyklostí stále drží.